prdele. No, začíná chcát do píči. Piči. No, docela ještě rád. A, natáčíš pořád. Budu natáčet. A začíná hodně chcát, holky, tak si pospěšte. Já natočím to, jak to přelejzáte, ty vole. Jak si vyměňujete, holky, to? Nezvedej si. Jde si sprdnout, vole. Ne, natáčí tady zvuk. Tak to je okej. Jseš moc daleko, Venco! Co je otočí? Jo, ty musíš furt držet to správný. Venco! Já ti asi půjčím svoje rogalo. A protože my už máme základ z toho rogala. Ale já bych se na to vysral, nebo? Ne, říkám, Vencovi musíme půjčit rogalo, aby se naučil ovládat ty pohyby rukama. No. Hele, Venco, já přestanu natáčet, nebo ti zmokne telefon.